Kole dodělal doktor tu novou funkci Redeem? Jistě. Jistě nedodělal. A nevím, jestli to budu a jako nakonec, jestli to budu to vůbec dodělávat. Protože asi úplně s tím novým systémem streamu. Na nás útočí chaos. Hordy chaosu. A Bretonci, Hochland, Tilea, bo ví, kde je tohle, a říše se tu hašteří o Marienburg. Ale je to Tilea nebo Marienburg? To je Marienburg nebo Tilea? Tilea, ne? Marienburg už je Bretonců. Oni se hašteří o Marienburg. Sice jako jeden z nejdůležitějších přístavů, ok, dobrý, beru v pohodě. Ale chaos! A to jsou trpajzlici. To je Karak Horn, nebo Zorn, nebo Zirn, nebo nevím, něco takového. Ještě. Jo, mořská pana je tyhle, a vlastně vidíš to. Oh, přístav. Tohle je prostě na palici, tyhle kola. Tyhle kola jsou rozhodně něco diskutečného. Tak, loutky chaosu, schválně. Neutočili na nás, takže to je pozitivum, jedno. Jedno pozitivum aspoň. A problém je, že ty dvě armády tam, mezi tím, co my čekáme, tak doplňují stavy. Stěhování národů, stěhování na věření pořádek minus 3, jedu z provincie, náklady na verbování jednotek, nepotřebuju a veřejný pořádek, s tím si nechci zahrávat. Trpasličí spam. Jo, tak ta jedna armáda se tady chce vylodit. OK, v pořádku. Tahle armáda jde do háje. A tyhle armády mezi tím doplňují stavy. Vidím černý scénář, že oni na nás zaútočí všichni najednou, což bude docela... My axe thirsts for war. Let us begin. Nemilé. Let us begin. My axe thirsts for war. Přemýšlím, že necháme Kazrana. For the wisdom of the layer. Kdyby to nějak zkonsolidoval ty armády. Fik je velice... Wanrag, summon me if you dare. My axe thirsts. Že bych jim rozdělil armády Gomrunda a jel čau, nazdar pryč. Mějte se. Užijte si to tady. A na druhou stranu... Zase na druhou stranu nebudeme utíkat z bitvy. Lašík má obranu dobrou, takže kdyby na nás chtěli zaútočit, tak Lašík se může bránit společně s Kazranem. Tyhle armády nám přišly na pomoc a utábořily se před hradbami. Hele, nouze, naverbujeme i tohle. Sice ty jednotky úplně jako nemusím, ale budíš. Teď by se mi rozhodně hodilo verbování, jo, pa. No, pa. Užij si to. Máš všechno? V pořádku. Dotaz, jako máš zášť, na Kvíka. Kvíka, ale Kvík je MIA, Missing in Action. Zjevil se, vykostil mi armádu a zmizel. Je někde zahrabaný v zemi a nemůžu ho najít. On bude v Mlžný hoře. Já tam jedu teďka s agentem, to prozkoumáme. Co tady? Katapulty tady. Dva katapulty. A jedny pěšáky nějaký. Ne.
Jedni hromovládní. I když pěšáky by to chtělo taky. Ale hromovládní. Takže uvidíme. Tady verbujeme. Nemáme úplně ale moc jako co. Vezmeme tohle a vezmeme z globálu dlouhovousí, protože tady chvílku mít ještě nebudeme a je tady ještě něco za jedno, za jeden střelci. Vezmeme takhle 4 regimenty zabíječů. Okay. Jsi tam mohl přesunout Grombrindal. Co chceme dát Grombrindalovi? Tohle dokončíme. Paráda. Doplňte stavy. Ty jsi o něco přišel, o co jsi přišel, sakra. No ty armáda, ta armáda by taky zasloužila trošku rekonstrukci nějakou. Se mě chci čekat 4 kola na lamače. Protože on tady má ještě stále Thorgrim válečníky, jako. Není dobrý. No 5 kol dokonce, 3 kola budeme čekat. Shit. Jo, Michale, měj se hezky. Oj, jsi to pokazil. Příští termín certifikátu. Jaký je to certifikát? Což je to máš za certifikát? Se nic neděje. Jsi to pokazil. A poprvé to stejně dává jenom šprti. Tady se můžeme vylodit. A přes sídlo se můžeme vylodit. My nevidíme jeho pohyb. Vidíme, on nemůže na moře. Okay. Takže máme ještě svobodnou... Svobodný pohyb zde. Tak, králi. Ježíš, ty jsi kde zase? Jsi tady. No, Vikram tady nahání Kvíka. Sopka nám tady bouří. A Vikram nám tady nahání Kvíka a on bude určitě tady. Okay. V Mlžný hoře. Bez pochyby. Tady ještě potřebujeme verbovat dále. Tak, a co tady potřebujeme verbovat? Já si myslím, že tohle. A za předpokladu, že budou mít... nějaký dělo. Tak tam vezmeme gyrokoptéru. A to je naše nová armáda. Okry bouřelám. Okry, zůstaneš tady s králem, anebo půjdeš... Ne, ty nikam nepůjdeš, vy tady zůstanete, pánové, hezky. Jobin.
49, vidíte to na... Whatever. Whatever. Nechceš ještě nějaký obry, máš jich málo nějak. Wow. Okay. Jo, on zranil obry dva. Evidentně jim to ubralo veliký kus zdraví. Nejspíš je poškrábal na patě, nebo jim zapíchl pánátko někam mezi prsty. Protože je to strašně bolelo a snížilo jim to velmi zdraví. Už pro nás nebudou v bitvě hrozbou. Co se stalo s tím, že si můžete vybrat, na koho zaútočíte? To nechci. Jo, to by šlo. Takhle. Tři armády, jedna armáda. K tomu můžeme stáhnout ještě, a taky, že stáhneme z Essenu. Karguna. Jo, Karguna stáhneme. Jo. Máme tady ještě nějaké armády? Máme tady ještě jednu armádu. Potřebujeme Duraka doverbovat. Tak, a co tobě chybí, kamaráde? To by šlo. Nějaký... No, místní to chce, protože globál... Globál je totál zasekaný. Katapulty máš, gyrokoptéru máš, kanon by to chtělo asi nějaký i... Už nějakého hrdinu, ale... Bude bez zkušeností a bez ničeho. Pěchotu by to chtělo, pěchotu nemáš skoro... Máš. Hele, ale... Sorry, ale... Musíme trošku... Držet standard už. Už nejsme žádný malý knížectví trpasličí, už jsme velká říše. Jo, tady mi to taky hodně chybí. Takže tady nemám tohle, protože nemám ještě tohle. What the fuck? 19 kol do přebytku. Tak to jo, tak jo, tak to je bomba. To jsem... No nic. Stavit asi nic nebudeme. S tebou, kamaráde. Dojedeme sem, stejně to nemůžeš vzít. A s tebou, kamaráde. Pojem sem. Ty kola trvají teďka už strašně dlouho, než člověk udělá všechno, co má. 63%. Neúspěch. Zkusíš to znovu, kamaráde. Hele, 92% teďka, jo. Hurá. Výborně. Do třetíce všeho dobrého. Tak, a já přemýšlím, kam se přesunu s tímhle Joudou. Protože jestli je Kvík tady, tak v pohodě, ale může být někde tady a nemá úplně cenu zůstávat v pochodovém. Teda v podzemním postavení, aby na nás ten vykuk nikde nevykuk. Co to bylo? Za zvuk tady. Okay. Půjdeme sem, spojíme se s touhle armádou. Minule jsme šli taky sami s jednou armádou a dopadlo tak, to dopadlo. Fimbur. Když máš. OK. Máš jenom plný, to by už toho moc nevylepším. Takže takhle, já to odkliknu. Takže takhle a jdu si odskočit. Haha, tady ho máme, Kvíka. Jeho zvědové nejspíš viděli procházet naši armádu, průsmyky tady, horskými, a ví, že jeho dny jsou sečteny, pokud ta armáda se vydá na pochod a zautočí na Mlžné hory, nebo jak se to jmenuje, tak radši nabízí mírovou smlouvu ještě s tučnou odměnou, a já to odmítám. Protože potřebuju to sídlo. Tak.
Chaos se nám opět pohnul. Bohužel. Bohužel drží semknutou formaci. To není úplně ideální zpráva pro nás, teda. Semknutá formace... Jop. To nebude dobrý. To nebude dobrý. By to chtělo je rozdělit, ale... Takovou chybu už po druhý určitě neudělej. Oj! What the hell? Ha! Ha! A teďka... Teďka nám to... Jo, What the fuck, jak to... Jo, a stalo se... Stalo se přesně to, co jsem říkal. Ten z moře, s tou lodí, zautočil, přijeli mu ty posily, ty dvě armády, se kterými jsme bojovali předtím. Proč se ale nestalo to, co se stalo předtím, když jsme bojovali? To, že on měl dvě armády a já měl pouze dvě armády. Je to proto, že tam byl už maximální počet regimentů, ale tady ten počet regimentů je taky velký. Proč se mi neúčastnil předchozí bitvy tady v tomhle regionu Kazran, který je v sídle a sídlo, což je tohle. To nechápu. Co je tohle mimochodem? Rychlost. OK, komu to dáme? Nepotřebuji úplně nikoho, aby měl rychlost. Ale potřebuju. Jo, to můžu dát jenom první... To můžu dát jenom Thickovi. No možná jim, ale... Máme to jim. To dáme automaticky. Výborně. To se přesune sem. Nazdar Pepiku. Čau čau. Co nás to zase přesune sem, hle? Ale my se říše a konfederace s Celebeklandem. Takhle pozdě až, jo. Pokřivený měsíc byl zničen. A my jsme si taky k tomu řekli své. Pár sídel a pár... Armád jsme jim zničili. A jo, co tady budeme dělat ale? To je teďka problém. No, každopádně počkáme, až se doplníme. Nejsme úplně do maxima a nemáme naverbovaný zabíječe. Jak to, že on neverbuje nějaký zkušený? Sakra. Thorgrim. Thorgrim nemá vůbec zkušený. Jo, ježiš, teď jsem debil, teď je to tady, já jsem furt myslel, že to je tady, by nějakého důvodu, jen to nahoře. Grombrindal má prostě zkušenější armádu. Ale chtěl by to ty válečníky vyměnit za dlouhou vousí. Ups. Ups. Yes. Time for a reckoning. Onto glory. Tak, dobrá. Kislev. Pojďme rovnou ke Kislevu. No rovnou to necháme takhle. Skavení tady řádějí stále. To je vzpoura tohle. To není chaos jako takový, to je vzpoura. No pozor, ten je úplně v úžasném postavení teďka. Až... No to, že se k němu nedostaneme vůbec. Tak, my nepůjdeme na to. My nepůjdeme na moře, protože pak by bojovala jenom jedna bitva. Neměli bychom... By mě zajímalo, jestli se stakujou, protože to jsou dva stejný hrdinové, nebo hrdinové stejného typu, v jedné armádě, a jestli se ty bonusy jako sčítají. Pak by se počítala jenom jedna armáda, to nechceme, protože jeden proti jednomu to úplně není ideální proti chaosu. Jo, tady jsme ještě vylevlovali Kazrana.
No, žádný trpaslíky skoro nemá, válečníky. A jedno. Thick Skull jsem taky doverboval. Ta, nesmrtelnost určitě, každopádně. 21, to už jsem uměl dát předtím, teda. Šem si toho nějak nevšim. Pokladníků. Vem to. Já jsem měl dát to druhý, ale to je jedno. Tak. Ty jsi zde, naše armády se blíží. Mimochodem tady přibyla další, hele, připlula další, takže oni se tady objevují, oni se tady prostě spawnujou a jedou a jedou a jedou. A bude to nekonečný prout asi. Tak, Fanny Plešoun. Jo, a já jsem minule zapomněl postavit nový ty. Jsem to ale blboun, že? Nový budovy. Takže my potřebujeme další kuštníky a další hromovládní, ale každopádně. Takže postavíme takhle. A určitě i dlouhovou si potřebujeme další regiment, takže takhle. Barundin. Fimbur. Fimbure, zkusíš to znova? Myslíš, že bys mohl zkusit polechtat teďka někoho jinýho? A kanony, jenže oni se jim doplní. Udělal takovou slušnou paseku, ale oni se jim strašně rychle doplní, takže to není úplně ideální. To máš všechno, takže jdem na tohle. S Larksem žulovou pěstí. Tebe nechám tady asi teďka, protože ty budeš moc... Co ten kofr? Kofr je fajn, ale kofr nemá... Kofr mi zaberou. Bude mi vadit, když přijdu o kofr. Stejně ta provincie není moje. Že by to byl nějaký zásadní problém, to se říct asi úplně nedá. Útok na posádku, útok na jednotky. Jak je tady na tom pořádek? Nic moc. Tak to byl slušný výsměch teda. Jasný. Takže pánové, jak jste na tom? Proti Skavenům by tohle mohlo být docela... No, já nemám prachy, shite. Já nemám prachy, wow. To neznám za trpaslíky moc. Ale dobrý. Ty horníci by za... Proti Skavenům mohli být docela... účinný s těma trhavinama. Tak, pojďme odkrýt... Jo, já vlastně nemám prachy. Ono to stojí prachy. Jsem úplně zapomněl, že to stojí prachy. Prohledávání trosek, no. Hezké je to. Říše je na tom bledě. Nebo my jsme na tom tak jako dobře, že máme takovou převahu vůči říši. Já jsem jim... se vydal na moře. Zajímavé. Což je pro nás nevýhoda. Pro nás je to nevýhoda. Já se mu nemůžu postavit na moři. Já se mu musím postavit na souši. By mě zajímalo teda jenom, protože za Piráty vlastně už při dali tu možnost, že námořní bitvy jsou vedený na souši. Tak zdali pak i v téhle kampani, která je taková podivně zabagovaná, některé funkce jsou a některé nejsou dostupné, tak zdali to tady je. Ale přijde mi, že ty mechaniky tady jsou zavedené, jako takový ty běžní, jako ty poklady třeba, to tady funguje, tak asi i bitvy námořní by mohly fungovat, nevím. A jako sláva za ty dary, že
vlastně optimalizovali to trvání těch kol v těch dalších kampaních. Protože za předpokladu, že vyjde někdy Warhammer 3, který přidá ještě další kus mapy, a budeme hrát Mortal Empires kampaň, tedy vlastně mapa spojená ze všech třech dílů, tak to bude docela jako masakr. Dostal... on se zbláznil. Wow, to je dobrý. Že byl přítomen v oblasti s vysokou mírou nákazy chaosu, takže se zbláznil a zdejší provincie získávají minus 5 veřejný pořádek. A minus 15 obrana, ty kráso. No, tak to je masakr. Počkejte, je zase Archaon. Archaon jsme porazili? What the fuck? Myslím, že v trojce bude in-game možnost zahrát náhodně generovanou mapu jako třeba v Homam 3? Určitě ne. Určitě ne. To si nemyslím, protože to je mapa, že jo, jako toho světa. Homam bylo, řekněme, nemělo žádný jako background v podstatě. Jasně, první dva díly, ok, budíš. Příběh tam byl, všechno, ale tady ten svět a ten děj a ta historie je tak pevně daná, že nevím, k čemu bych to přirovnal. Jako třeba ve hře jako civilizace to dává smysl, že jo, ve hře jako třeba, já nevím, Age of Empires to dává smysl, ale stejně jako to nedává smysl, ačkoliv tohle jakoby fikce, nebo nějaká fantazie, že jo, má to nějak pevně daný, to fungování toho světa, ty frakce, ty země, jo, všechno, tak stejně tak by asi úplně nedávalo smysl, jako já nevím, v Hearts of Iron 4 dát generátor náhodný mapy. Tam jde taky o tu historii toho. Tady jako úplně, tak ne, protože prostě Total War, ale dobře, tak jako v jiných Total War, jo, v Medieval, ten sleduje historickou zase středověkou nějakou Evropu nebo něco takového, takže tam taky jako úplně nemůžu dát náhodnou mapu. Jo, takže ten Archon na mě jako bude furt chodit? Jak to porazím? A se to porazit vůbec? Není to bugnutý, nebo? On zůstal zraněný, tyjo, tak na dvě kola asi. Okej. Okay. Evidentně ho bude muset zranit víc. trošku víc ho budeme muset zranit, doši. Jo. Tady dáme co? Tady neby vůbec co dáme. Kušníky určitě. To víš, že říkám. A co bychom tady mohli dát ještě? Z globálu dát zabíječe. Nebo něco jiného dvojkového. Nechce se mi čekat tak dlouho teda. Ale na dvě kola tady nic není úplně takovýho hezkýho. Šestikolový to je hezký, čtyřkolový to je hezký, dáme zabíječe. Tak jo, to by šlo. Jasně, začneme tím nejmý podstatným hrdinou, šlechticem v celé kampani. Tak, co tady? Tady bude problém, protože jak je na moři, tak se mu úplně nemůžeme postavit. Tohle nejsou úplně armády, hlavně to nejsou moje armády, ty jsem zdědil po konfederacích. Tahle není moje. My si počkáme ještě kolo tady asi.